Tak já jsem dispečer na terminálu hromadné dopravy a tady vidíme dispečerské pracoviště, odkud se vlastně řídí provoz celého terminálu. Z tohoto pracoviště se řídí informační systémy, které jsou tady na terminále, včetně teda provozu celého terminálu, to znamená vzduchotechnika, vytápění, klimatizace. Městská hromadná doprava, vozy jsou řízené dispečerem přímo z podniku, z jeho dispečerského pracoviště, v případě problému do toho tady zasahuje dispečer tady na terminále. Dálková doprava v průměru tak kolem 350 autobusů za den.